Já vás vítám společně vám s Vampem u další epizody, třetí epizody našeho hraní hry Terrárie. Ano, dobrý den, dámy a plátkové, já jsem Vamp a vyšel vám co prdel společně s Revim, ahoj. Co jsi to řek? Co jsi to řek? Radši nic. Dobře, jak vidíte, tak jsme trošičku pokročili, teda já jsem to stavil samozřejmě. Prostě, ne, já jsem to stavil. Samozřejmě, talent se nezapře, takže teď byste mohli vidět něco jako hrubou stavbu naší základny, lomeno hradu, lomeno farmy, lomeno všeho. Jo? Ano. Tady, jak vidíte tady ty malý místnostky, tak tam budou NPCčka, nebudou tam všechny, ale bude jich tam hromada. Mohlo to být lepší. No, mohlo to. Vždycky je co zdokonalovat. Tak, tady dole budeme mít pak asi něco. Nebudeme. Možná pak něco. A tady ty dveře, které vedou sem do té hlíny, tak tady budou farmy, které ještě nejsou samozřejmě. Ano. Protože jsme nechtěli dělat úplně všechno v offscreenu. Takže jo, začneme nějak dostavovat. Ano. Máme nějaký... Jinak, já bych možná něco zdůraznil, když se podíváte na obě strany hradu, tak vidíte cedulky a tam je napsáno, kdo tady bydlí. Levá cedulka je lepší. To dělal Vamp. Ne, to je všechno review práce, tam to řekl. Ano, moje je taková normální. Samozřejmě, to je moje půlka hradu. Ale asi umažu toho Vampa tam. Takže jo, takže dneska budeme stavět, respektive nějak se snažit dostat ten náš hrad do té podoby, do který by mohl být, ve který by snad pak už mohl zůstat. Snad. Přesně tak. Jinak někteří z vás si mohli, ti bystřejší z vás si mohli všimnout, že máme jakési vylepšení tím, myslím, že já běžím rychleji a Revy skáče double jump do vzduchu. To jsme říkali, ne? No, to jsme, nevím, jestli že říkají v poslední díle, ale radši to zmíníme ještě teďka. Protože já vím, že ten rychlejší běh jsem neměl v minulém díle. Jo? Aha. Takže jak to je? Mám hermesovky, fuck je! Jasně, no, Vamp šel procházet z čestky a našel Hermes boots, který mu vlastně dovolujou běžet takhle rychle. A já se tady furt loudám za ním. A já jsem našel Cloud in Battle, ale to myslím, že už jsem měl v minulém díle. To mi teda povoluje to, že se odrazím vlastně od vzduchu a vyskočím vlastně výš. A pak mám taky už stříbrné brnění, teda kousíček, že ano. Ano, správně. Kromě toho ty věci, které jsem vlastně našel v ledovém biomu a ten je v podzemí samozřejmě a kromě toho máme v čestkách dvě zlaté, ty taky, ale ledové čestky mám na mysli. Jo. Potřebovali bychom si natěžit nějaký písek. To rozhodně. Pojď, já vím, kde je písek, pojď. Jdeme, ano. Potřebujeme aspoň takových, nevím kolik, dost. No, taky dobře. Mám tenhle ten skvělý boomerang. To si už měl minule, ne? Nebo ne? Ne, to neměl. No tak vám našel tady Ice Boomerang, což je vlastně super. A jo, to jsem vám chtěl říct. Já mám tady Waterbolt, což je jakože fakt super kouzlo, má to damage 17. Dobře, není to zase tak úplně luxusní, ale žere to celkem málo many a jak jsem k tomu přišel, jak vidíte, tak jsem šel prozkoumávat mapu a našel jsem tady dungeon, kde je vlastně pak Skeletron a s kterým pak budeme někdy bojovat v příštích dílech a většinou ta mapka padá z toho, že když rozbijete knihovnu, tak máte nějakou malinkatou šanci, že vám spadne nějaká takováhle magická kniha a já jsem rozbil dvě knížky na začátku spawnu, ještě předtím, než jsem otevřel dveře a z té druhé knížky mi vypadla tady ta super věc. Takže, to je super. Sice nemám žádnou manu, ale můžu střílet. Ano, tak to je tak, rozhodně jsme nějak pokročili během offscreenu a můžeme konečně s vámi být šťastní a zase šťastný a tak, no. Šťastný a tak, vůbec nevím, o čem mluvíš. A dobře, a kde jsme? Já se nevidím. Jo, my jsme to přešli, super. My jsme to přešli. Cože? No, musíme naspátek, tam dole v podzemí je písek. A ten potřebujeme, protože z toho písku potřebujeme vyrobit pak něco jako sklo. A z toho skla si pak musíme udělat takovou kopuli, víš co myslím? Kopuli. Takovou tu čočku do toho našeho hradu. Střechu. Já teďka úplně přesně nevím, co máš na mysli. Jsem ti to minule říkal, ne? Budeme stavět přece střechu toho hradu a ta bude ze skla.
Nebo aspoň část. No, tak to já teda fakt ne... Jo, myslíš gotickou věž? No, něco takového, ale trošičku, jak bych to řekl... Méně dikovatějšího? No, nebude to tak do špičeta. A bude to prostě taková vlastně jakoby čočka, kdybychom si o tom mluvili. Tak pojď, potřebuji pomoc s natěžením písku. Už jdu kotě. Kokotě. Pojď mi pomoct, tady to, ono se to těží hrozně pomalu, a navíc, když to hostuješ ty... Ježíš, prosím tě, počkej, tak tě jdu pomočit, no. Tak ten písek trošku levituje, když jsme u toho. Ne. Jo, ne. Jo, levituje. Hele, nějak umíráš. Kolik to chce písku? Chce to na jedno sklo, to chce 4 písky, nebo 2 písky, nebo 3 písky, nebo jeden písek? No, dobrá otázka, hele, tak guide nemáme po ruce, to je blbý. No tak natěžíme, strach budeme těžit, natěžíme tak 200. Kolik máš? 24. Jo, tak natěžíme každý takových 150, takže 300. A pak to přepálíme. Máme smůřili skyni. Stále jsme nedostali od vás diváků odpovědi, jestli máte rádi hovna. Myslím, že asi nikdo neodpoví. To je škoda. Já nevím, jestli pro koho je to škoda, tak pro mě to rozhodně škoda není. Tak. Hop, a potřebuju nějaký redstone torče, ne, normální torče, fakt. Jsem zvyklý z Minecraftu. Hop, hop. Jinak, teď jsem se koukal, a je to vážně super. Můj kanál překročil hranici 50 odběratelů, což je úplně úžasný. Mám peč, že je to úžasný? Ano. Ano, je to a úžasný. Snad máš o něco aktivnější odběratele, než jsem měl já kdysi. Snad jo. Já myslím, že to je dobrý, jakože 20 zhlídnutí z 50 odběratelů, což je fajn. Sice už tam asi... všichni nekoukají na všechno, což by bylo vážně úžasný, mít 50 odběratelů a 50 zhlídnutí, ale tak to není celkem možný docela. Už tak to jo, protože vezmi si, že ty máš 20 zhlídnutí na 50 odběratelů a já měl 20 zhlídnutí na 180 odběratelů. Jasně, no, tak říkám, že to je prostě podle mě lepší. Už proto, že jak jsem se koukal mezi ty odběratele, tak to odebírá někdo z Kazachstánu nebo odkud, takže... Oh shit. Je hele, Life Crystal, super! Revy... Revy král... Levy? Ne, Revy. Levy král. 140 HP, zavidíš? Což je 144, ty cheatery, ne? 140 HP mám. Oh. Ah. Máš P. Cože? Radši nic. Tak. Nevím, jestli jsme se teďka zmínili na začátku videa, ale já mám v inventáři Eye of Cthulhu, jak říkáš ty. Cthulhu, už jsem se to naučil. Cthulhu. To je strašný jméno. Jo no. A mohli bys mohl zkusit ke konci dílu. Co ano. Být? Tak to si musíme pospíšit rychle s těma stavbama, nebo se k tomu nedohrabeme. No jako, nebude to zase takový problém. Když tak počkáme na noc pak. A musíme si udělat platformy, protože bych řekl, že to ze země nezabijeme. Už protože nemáme moc dobrý zbraně na dálku. Jo, kolik máš písku? Já netěžím písek, já tady proskoumám vesnici. Proskoumám jeskyni. Tak zatím děješ, já budu proskoumávat. Jo, já už je, mám... Ale Life Crystal. Tak je, ten já mám grappling hook, já jsem tě ho nevrátil, jo? Nevrátil, to jsem vám neřekl, já jsem získal během offscreenu hook a on mi ho ukradl. Žil v Česce a Česky jsou společný. Oh, ale to je moje. Vidíte, co vidím já? A co nevidí vamp? Co to je? Zlatá čestka. Dej se. Tak to si proskoumáme. To je snad první zlatá čestka, nebo druhá, teď nevím. Ale jo, druhá čestka, kterou, co? Třetí. Tak třetí zlatá čestka. A jsou tady dokonce u ní i dva lustry. Hej, ty jsi v tom opuštěném pokoji. Úplně dole, ne, ty ho nevidíš. Ale jakože ten pokoj je úplně miniaturní a ty dva lustry se tam jen tak vejdou, takže super. Zajímalo by mě, co tam bude. Já bych ti řekl, co tam bude, ale nebudu úplně jakože sprostý, takže kouknu se na mapu. No to vidím.
Nevidíš, no, protože to by si musel být já, abys to viděl. Je tam dole voda, abych tam mohl skočit? Asi ne, že jo? Voda? Ne, není tam voda. No tak to ne, to nebudu riskovat. Super, tak jo. Extracinátor. To se vždycky to se hodí. Jo jo, to nám, to umožňuje vlastně přetvářet bloky, a taky Angel State, super. A to umožňuje tady ten přístroj přetvářet Silt a Slush, což jsou vlastně takový celkem useful bloky. Useful? Říká se to, ne? No, v obyčejném, v obyčejné terárii jsou useless, ale s extractionatorem je to useful. Jo, takže prostě tady ty věci jsou třeba prostě useless a když se na to hodíte, tak vám z toho vypadne random prostě nějaký orečko, železo, zlato, platina, tedy v tom našem případě spíš, pak nějaký ty drahý kameny z toho padají. A máte, myslím, že, co jsem se koukal, tak šanci 1 ku 16 tisícům, takže opravdu máte velkou šanci, že to získáte, dinosauří embryo získat. A to je pak, když to použijete, tak je to pet, který za váma chodí a je to vážně úžasný. A asi se nám nepodaří ho získat, protože přeci jenom ta pravděpodobnost, že vám to spadne, je větší trošku. Je, vám se přidat do naší party. Mohl jsi mě upozornit, ale ty ne, ty jsi ještě zaměstnaný. Já jsem ti to říkal před natáčením. Já nevím. Jo, ale tady to prozkoumám, kolik máš zatím písku? 245. Jo, tak ty zatím sbírej písek, já tady těžím a bude to taková... Já už jsem doma. Jsi doma? Ano. Tak zatím zkus něco vytvořit. A doufám, ano, že to nebude zase taková hrůza. Ale, tak dyk je tradice. Ale tradice, taková divná tradice, když jsme u toho. To nemůžeš zapít, chápeš to? Ne, ale já jsem se prostě, že to bude jako taková kopule, ne, zase úplně, ale další life crystal. Yeah. Made. Tak já mám 160 HP, jeden ti nechám, protože jsem au. Tady je trapka. Jeden. No. Já mám 120 životů, chápeš? No, aha. Tak, no vidíš, tak jeden a pak budeš mít druhý. Výborně, tak já ještě jdu do podzemí tady u nás. A tady je platina, super. Co je tohle, to je rubín? Sakra, nevidím. Jo. Ajajajaj, asi brzo umřu. Tohle není rubín. Tyjo, ty červený slimeové berou pořádně hodně. Tak, vidíte moje super kouzla. 30 damage, super. O, a mana, chci všechno manu. A tamhle, co to je? Viděl jsem něco, co se mi nepříliš zemlouval, tak to hezky se slajduju, tady je písek, super. Já se bojím, že tady umřu, už mám skoro gold. Já už teda zatím stavět, vampe? Cože, co? Budeš zatím teda stavět, nebo nebudeš stavět, nebo budeš? Ne. Už schromažďovat zásoby. Já se koukám tady v jeskyních u nás, Water Walking Potion, skvělý. Jak jsou jeskyně pod naším barákem, tak jsem teďka aktuálně v zním biomu a tady prozkoumávám, jestli to třeba není ještě něco hezkého. To zní zajímavě. Třeba tam najdeš nějakou čestku. Tam jich je opravdu hodně. To jo, právě tam jsem vyhrabal ty dvě, jak jsem říkal na začátku videa. Jo, a já mám tady skeletona. Kurník, šapa, ne! Což nějaký mrtvý, bych řekl. Ale je to jenom můj osobní názor, nejsem si úplně jistý. Cože? Já nic nevidím. Já vidím tvoji mrtvolu, teda nevidím, ale... Já jsem naprosto v pohodě, nic si neviděl. Ne. Ty bláho, tady je velká voda a ohromný množství safíru tady. Mhm. Safíry. Tak hop, zkoušíme vyskakování. Ten hook je super, navíc s double jumpem se dostanete skoro všude. Tohle je co? Silt, můžeme použít, to vezmeme. A hned vám ukážu, jak to funguje. Ne, pokud neumřu samozřejmě. No jo, je, tady to je živý. Ona už je noc? No, stmíval se, hele. Nechceš tam postavit tu platformu, že bychom zkusili zabít Eye of Cthulhu? Kdo tady to vymýšlel, to je? To počkej, to byly nějací Švédové, ne? Nebo si to pletu? Já nevím, kdo vymýšlel terády, ale evidentně měl něco společného s ďáblem. No rozhodně. Srdíčko. Esence čistého teroru. Jo. Soul of Fright. Tyjo, tady to vypadá vážně zajímavě všude. To rozhodně. Hej, tohle to je šulín. Co?
Ten Spiky z Ice Slime. To je docela dost dobře možná. Ty bláho, tyhle ty waterbolty jsou vážně úžasná zbraň. Co je? Co to bylo? Ne, pomoc! Dobrý. Jsi nějaký mrtvej? Ne, zatím ne. Undead Miner. Ale no tak. Ale jo tak. Já bych chtěl tu mining helmet. Fuck. No vlastně teoreticky není už máme, že jo? Ale máme to jakože společný, takže musíme uvažovat nad tím, co si koupíme. Máme už společných 8 goldů, co jsme natěžili. To bude horší jak v našem offscreen setě, protože teďka budeme muset uvažovat na tom, co si vylepšovat potom. Jo, no já bych to udělal tak, že bychom vždycky udělali třeba dvě zbraně a hodili nějaký stejný enchanty a třeba to střídali, nebo pak jako udělali ještě tak, že někdo vždycky našetří něco. Ono je to pak docela jednoduchý, když už jsme třeba v tom hard modu, tak tam se ty peníze sbírají celkem jednoduše, ne? No tak jak jdeš, no, jo, s těma podporama. Z bossů se to sbírá úplně luxusně, když zabijete třeba Destroyera, no. Ne? Tak z něho padá fakt, sakra, nic nevidím. O, to můžu klidně říct, jako my máme teďka, já tomu nemůžu uvěřit, ale my máme na našem světě prostě asi tak 150 Soul of Might. Což jsou vlastně esence z, teď nevím z čeho, ze Destroyera, že jo? Ano. A to už je jako hodně. Tak. Revy, nechci nic říkat, ale potřebuji tady pomočit. Já nepotřebuji pomočit ti. Ale stříbro, to se vždycky hodí. Je to zadarmo. Je další ledová čestka, ne! Já nechci umřít, nechci teďka umřít, nechci. Se vyhýbá. Ne, chápeš to, že já... Tak seš mrtvej, no, bohužel. Já tam jdu! Hej, co to tady je? Thorns Potion, tak ten pak vezmu. To se hodí. Tak jo, už začíná být noc, že jo? Už je noc. Tak, můj plán je takový. Takže mám u sebe dřevěné brnění, za prvé. A za druhé, vykopu tady to, všechno možné, a pak se vrátím nahoru. Au, za vampem. Spíš budeš potřebovat ještě dolů, protože já jsem dole. No tak ale já na to počkám, že u baráku a budeme tam pak zabíjet i v Cthulhu. Mě to dostává ten název. Nejseš jedinej. Prostě to není možný, kdo to vymýšlel. Tak co to je ještě, jo, ještě je Brain of Cthulhu, pak je, a pak už je to v pohodě, pak je Destroyer, Skeletron, pak je, to je Skeletron Prime nebo Skeleton Prime? Skeletron Prime a no, já jsem se jakože, víš co, Skeletron je vlastně nejtěžší, ne, dobře, druhý nejtěžší hard mode boss, teda no, nejtěžší je Plantera, bych řekl. Normální boss, no. A jakože v hard modu je úplně easy ho zabít. Já myslím, to že jsme si ho dávali jako úplně na pohodu. No, i když přišel jakože v celkem neočekávanou chvíli, myslím, že poprvé, ne? Poprvé nás zabil, protože jsme neměli equip a přišel, jako vyvolal se sám, takže jsme ani nebyli připraveni nijak. Takže to celkem bolelo, když jsme u toho. Ale přežili jsme to, respektive nepřežili, umřeli jsme a pak jsme mohli pokračovat. Ne. Co to mám za darkness? To ne, já umřu, teda budu tmavej. To znělo divně. To znělo spíš, no, to už mělo nádech rasismu trošku. Topas. Tak, byli krucí, kdy vyhodíme. Fuck yeah, tady to je rozsáhlý jak kůr... něco. Jak kůň si chtěl říct. Ano, jak kůň. No, to jsou kaučiny. To je co tohleto? Platinu chci domů. Ano, undead viking. Zkus, třeba ti padne hook. Ano, teďka mi zrovna padlo. Jo? Jo. Super, takže máme oba dva, už tě nemusím vracet, super. Už mě nemusíš zvracet, dobrý. Nemusím tě zvracet, tak to jsem rád. Jelej krystal do pr... Ne. Kolik máš životu? 102, no teďka mám 80. Kolik budeš mít teda takhle? No 140 samozřejmě. No tak to už budeme na stejno, já ti hodím ještě tenhle ten jeden a budeme mít 160. Pak
to bude už v pohodičce. No zrovna teďka bývám strašně milován, protože ne, nechte mě na pokoji. Já bych tak rád chtěl být. Ale bohužel nejsem. Dement, ať chcípne. Undead miner. Tak třeba z něho padnou ty jeho oblečení. To se hodí ty vanility item, dobrý. Vanility? Nebo jak se to říká, vanity. Vanity. Mining shirt, tyjo, ty dneska vážně jedeš. Já mám předvídací schopnost, víš, jsem to zapomněl říct dneska. Oh. Řekneš mi, kdy budu mít milion? Ne. Ale zrovna teďka mám 2 goldy, takže to by bylo nepříjemný umřít. 2 goldy, kde jsi to vzal? Jako z čestky, jo? Asi, no já nevím. Počkej, co bylo tam ty zlatý, teda v tý goldy, Ledový? Jo. No to už nevím, byl tam jeden extractionator. Oha, super. Ten se dá prodat taky, ne? Za 2 goldy, tak to se hodí aspoň, že tak. Sakra. Sice to není úplně to, co jsme čekali, ale... Ne, umře. Tak, děkuji ti. Ty mě nemáš rád. Ne, to bylo na toho červeného slima. Aha. To bych si myslel. Už jdu nahoru, takže. Takže, aho. Takže už jsem skoro nahoře. Takže, tady beru ještě nějaký ten, jak se tomu nadává správně, pavučiny, ano. Ty se můžou hodit pak na něco. Na postele třeba. Jo, tady je to veliký. Ty jsi dole, jo? Jo. Ještě furt? Jo, je to strašně veliký, ale... Au. Šmejde. Já. Ne. Ops. Hop. Tak už tam skoro budu. A šplhám nahoru. Teď se mi docela hodí ten. Počkat, jakou cestou mám jít? Jo, tudy má. Tak, pěkně. Fuck rozhodu. You! A no tak. Ne. To říkám tomu Icy Spike Slimeovi. Tak to pak jo. Tak, dobrý je, že máme celkem blízko u sebe ty demon altáry. Takže? Umři. Takže už jdu taky nahoru. Se můžeme hodně lehce k ním přemístit, udělat si tam třeba nějakou cestu a teleportování třeba si. A pak rozbít. Ne rozbít, uděláme si sem prostě jakože cestu a budeme si tady moc prostě dělat nějaký ty věci. Ty věci, co budeme potřebovat na... Víš co, třeba Eye of Cthulhu. A nebo Brain of Cthulhu. Jo, mám další oko, super. Flashblock, fuck yeah. Co máš? Flashblock. Jo, já to jdu divákům ukázat, jak se vlastně vyrábí tady ta... Teda jak se vyrábí, jak to funguje ten extracinátor. Nebo jak se to jmenuje vlastně. Nějakou blbost prostě. Tak ale super, další hvězda. Nemám žádnou, takže... O, umři. Mat vyhodí, mat se nám zatím nehodí teď. Tak, ale... Mat co? Mat. Je mad. Mač, no teď jsem říkal mač. To zní jako moč, protože teďka trochu robotíš. Jo jo. Dobře, že ty ne. Tak pojď. Jehopa. Ty, ono z toho někud odrazí a prostě to letí, to je zajímavý. Tak hop. 60 HP, tyjo, mohl bych si taky trošku najíst. Dobrý. Ještě. Už jedu nahoru. Tak boomerang nemám. Umři. Tak pojďme na to. Řekli jsme, že budeme stavět a ještě jsme nic nepostavili. Well. Tak já ho sem placenu a ukážu vám, jak se to teda máte. Takže to hodíte a teď vezmete do ruky silt a jednoduše na to položíte. A jak vidíte, lítej z toho ty orečka. Tak hop. To je debil! Ember. Máme dokonce ember. Takže máme well. Ten, jak se tomu říká normálně. Jantar. Nebo Ambra. No. Takže tady to prostě... Počkej. Loom dáme pryč. Máš, vyhazuje se to pravým nebo levým ten life crystal? Myslím, že pravým. Škoda. Well. 140 jenom? Neměla jsi mít 150, 160 už? 160 mám už. Jo? Aha, že já furt vidím 140. To je zajímavý. Tak já chci... Má... Silver. K
Koukni na moje triko. O, co to je? Mining shirt. Ty jsi našel oboje dvoje? Ne, to je mining shirt jenom. Já myslím, že jsi našel kalhoty. Mm-mm. Tak, kde máme ten náš... Kde je ta platina? Kam jsem jí dal? Platina je u baru, ne? Mm-hmm, jo, fakt. Jo, zlatá česka první. Aha, dobře, já jsem steknul asi, no. Tak ještě vezmu tenhle ten silt. Pak musíme ještě něco málo postavit. Tak proč jsem dával ten druhý extra senátor? Hele, jen rubín, gohor a tak. Jo, já teďka vyrobím řetěz, abych si mohl vyrobit hook. Jo. Grappling hook. Tak, já si... Kde je pec? Tady je pec. Vytvořím si platinum ingoty. Mhm, revy. Ano. Fuck yeah! Co děláš? Hlubnu. Tak. Když jste nevěděl, jak tohle to dělám, tak to je klávesa E. Já myslím, že on to ví. Jsi si jistý, myslím, že většina lidí to neví. Máme chytré diváky. Well, well, well. Revoluce nastává. Mm-hmm. Tak, 17 železa. Tynu máme, 14. My budeme bohatý za chvíli. Well, well, well. Ježiš, už zase to tady je. Tak, quick stack. Tungsten. Tungsten patří kam? Asi sem. Nikam. Tak, lead. Hodím se. Lead? Lead. To bude úplně lead. Lees. Ale platinum. O, co mi to tady lítá? Gold. A to je mě. Quick stack, tak ne. Emerald. Emerald máme. A rubín. A pak ještě ember a... Hej, neházím si ty kraviny. Tak jo, počkej. Ano, sakra. Musíme vyrobit. Musíme něco vyrobit. Já chci platinu. A vyrobím si něco platinového. Platinový dyk. Ne. Stříbro. Ne, počkej, kolik můžu si dát stříbrné katě? Nemůžu si katě. Dát. Počkej, já nejsem u Envilu, takže jasně. Tak. A ani nemůžu si udělat stříbrný oblečení, takže nic no. Takže si udělám asi platinový už. Ano. Máš ty platformy? Ne. Čekej. Tak tohle vyhodím. Mhm. 15, 11, oh. To nechám. Mám si udělat platinum bow? To ti myslím za to nestojí, ale pokud chceš. Kolik to stojí? 7, to je levný. Našetříme pak ještě. A šípy potřebuju. Šípů mám 131. Jak rychle to střílí? Kdo ví? To je dobrý celkem. Kolik už natáčíme, hele? Natáčíme dlouho, ale uděláme ještě toho i v kutluhulu. Kutluhulu. Tak ještě šípy. Ještě šípy si vezmu. Co jsem udělal? Tak. Tak 152 šípů, to nám bude stačit, ne? 152 šípů. Když to pak dosekáme. Tak jo, tak teď to střihneme, ne? A ukážeme se v noci. Ano. Tak jo. My jsme v noci a postavili jsme si tady i tuhletu platformu, kterou si určitě můžete, pokud jste sledovali moji první sérii, pamatovat. Je to taková bojová platformička, která se celkem hodí při bojích s těde, hlavně si začátku s těmi bossy. Tak jo, Vampe, poprosím tě, aby si vyvolal i v kutluhudu. Samozřejmě se nejdříve bufnem. Jo, tak. A jdeme na to. Tak, vyvolej to. A je to tu. Kutluhudu. Tak odkud přiletí? Tady ode mě, super, to jsem vždycky chtěl. A já musím klikat, takže to bude slyšet. Uh-oh. No, hlavně, abychom neumřeli oba dva, protože to bude pak problém. Ne, on je celkem slabý, bych řekl, ale... Jo, dáme ho. Dobre, hodičce. Bych mohl použít walkie-bolty. Kdyby si aspoň jednou trefil. No, v tomto jsou ty waterbolty takové blbé, že já se vlastně moc dobře netrefíš. No, jakože spíš ty lagy mi tam hrozně dali problémy. Lagy? To je blbý, no. Tohle je boss fight, panečku. Fuck. Tyjo, úplně nám nakládá tohle, to bude vážně hrýza. Tak koukám, ty bláho, to je hrůzo, pok páni, tyjo. A, mě fakt nechci sežrat normálně. Aspoň kdyby mu už vylezly zuby, tyjo. Ano, tak to nechceš vidět. Jdeme na to, ať to stojí za to. Tak, pojď. O, to je damage. Tak, pojď, jdeme rychle. Stihneme dokonce na noci. Neboj, teďka byl dos, počkej.
O, 46 damage, kritik, viděl jsi to? Ne. No, já jsem to udělal, další 42 prostě. No, to zbyl ty, byla ty, to zbyl asi ty. Počkej, zkusím, ne, to, nebo jo, ne, to budeš ty, pop, pak. Tak já mám 18, takže, no, 22, asi jo. Jej. Fotne! Mám to všechno. Srač. Jej. Mám dva goldy, super. A tady někde letí moje ohňostroje, nevím proč. Tak jo, máme Climtine Ore, ta se nám hodí. A víte na co? Můžeme si vyrobit něco. Bude to něco epického. Konkrétně si myslím, můžeme vyrobit, ne, krumpač to nebude, ale myslím, že armor, ne, taky ne. Hodí. A myslím, počkej, podíváme se. Můžeme si vyrobit Climtine Barry, to je naše jistota, aaa. 14, to není moc. Můžeme si vyrobit Blood Butcher. Jo, to bude dobrý! Budeme mít jeden. Fuck no! Tak počkej, já ho vyrobím. Já jsem měl, ať ho vidí. Aha, je slow, oh. Well. Oh, super, máme slow butcher. Kolik bere? 17, 21. Chceš ho? Blídně. Myslím, že s nějakou tou snahou by... No, to... Ale jako myslím, že i kdybychom dostali lepší enchanty, tak myslím, že to bude stejně pomalý. Jo, ale hodí se určitě, je to lepší zbraň než tu, co jsi měl předtím, ne? Co jsi měl předtím? Jako myslíš? No, co jsi měl předtím za meč? Předtím jsem měl platinovej. Aha, ty jsi takhle rozmazlený, jo? Takže jo. No, dneska jsme to hodně postavili, že jo? Ano. Tak, vlastně jsme to postavili skoro všechno. Skoro nic. No, ale za to jsme získali hodně... věcí, teda vlastně žádný, a to je jedno. Ale hlavně, že jsme si to užili. A hlavně, že jste viděli, jak porážíme očičko. Jo. A jo, Cthulhu. Příště někdy to bude Brain of Cthulhu. Cthulhu. Tak jo, takže počkej, ještě slaš, to je Easter, takový Easter musím udělat, tak, hezky to, že hezky to svat, třeba mi padne dinosaurus, děkuji ti, že jsi mi to sebral. Takže jo, to bude z dnešního dílu úplně všechno, já doufám, že se vám dnešní díl líbil a budeme se těšit zase někdy jindy, takže se mějte krásně a čau. Čau.